jsme si to v Karlových Varech užili až moc, protože je strašný vedro. Ještě, že mají všude zmrzlinu a pivo. Hej, dala bys ještě zmrzku? Aha, ještě by jednu zvládl. Já jsem původně přemýšlel, že budu bydlet v pupu jako všichni, ale tak jak jsem málo s dětima, tak jsem si říkal, že vezmu sebou a že postavíme stán. Tak postaví, no, můžete to zkusit. Tak jsme to postavili a ještě nám něco zbylo, tak vidíte, jsme úsporní. A když už stán, takže je to vezmu, těžší jako předseda stanu. Takže budeme pod stanem. Pod stanem. Takže tak už s Petrem a je pravda, že tady mají aspoň děti vyžití, teďka tamhle někde jsou na provizačkách a ty děti si to hodně užijou, protože se vidíme málo, tak je snažím se brát sebou aspoň takhle. Petr je má... A já mám na skautském táboře, jinak bych je bral taky. Ráno jsme stihli od 9 už film jejich nejlepší hodina a půl. Je to moc pěkný film, je slzu jsem uronil. A můžu ho doporučit, protože není přeslazený a zároveň je opravdu tak působivý, takže pěkný.